Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte výjezdní zasedání Rady Jihomoravského kraje, den s policií, akce pro školy, žijeme Londýnem, olympijské hry se blíží, soutěž mladých zdravotníků a na závěr přednáška o české expedici v Egyptě. Již tradičně pořádá Rada Jihomoravského kraje svá výjezdní zasedání, tak aby se na konkrétním místě seznámila s potřebami a výsledky práce místních samospráv a jejich občanů. Tentokrát zavítala do našeho města. Krajští radní, kteří rozhodují v Masměrech o Vyškově, nerozhodují jen o stolu, ale jsou schopni se seznámit s problémy in natura, to znamená, jsou místa Vyškově, na které se půjdeme fyzicky podívat a samozřejmě uslyší názory od zástupců místní samosprávy přímo na místě. Jedná se už o pravidelnou akci. Já jsem v tomto volebním období prosadil, že Rada Jihomoravského kraje nezasedá pouze v Brně a nerozhoduje takzvaně od zeleného stolu, ale vyjíždíme do jednotlivých regionů, dnes tedy konkrétně na Vyškovsko, po té oficiální schůzi rady, kde jsme se zabývali všemi aktuálními problémy nejenom Vyškova, ale také Slavkova, Bučovic a všech obcí, které patří do správního obvodu, tak vyrazíme také do jednotlivých příspěvkových organizací. Kraj tady zřizuje například nemocnici, kterou já osobně navštívím, Vyškovské gymnázium, hovořili jsme o optimalizaci středního školství, takže určitě velmi aktuální téma. Pojedu se podívat i na naše zařízení na zámku v Račicích. Další skupina krajských radní navštíví například společnost Respono, bude hovořit o otázce likvidace komunálních odpadů, obecně o projektech spojených s oblastí životního prostředí. Myslím si, že smyslem je taková dvoustranná interakce, tak aby my jsme viděli ty problémy konkrétně v terénu, měli jsme podklady pro rozhodnutí, diskutovali jsme se starosty a rovněž oni, aby měli aktuální informace pro svá zastupitelstva, co Jihomoravský kraj připravuje. Minuloroční zasedání ve Vyškově přineslo mnoho závěrů a dohod. Z pohledu radnice se drtivá většina z nich dočkala realizace nebo je ve fázi přípravy realizace. Já si v tomto okamžiku troufám říct, že téměř 100% věcí se splnilo. Dneska jsme svědky toho, že průtah se vlastně spravuje. Ulice Křečkovická, která byla dlouhodobě kritizována, dneska se dostal příslib, že bude zahájena ještě v měsících letošního roku, nejpozději v prvních měsících roku příštího. Takže ty věci, které byly domluveny, na kterých jsme se dohodli, ty prostě fungují a pokud nezačaly v termínu, tak ten termín se posunul, ale já předpokládám, že budou realizovány. Já se snažím společně s krajskou samosprávou, aby za těch uplynulých 2-3 čtvrtě roku jsme aktivně řešili problémy, které se tady na Vyškovsku objevily a jsou v naší kompetenci. Konec konců, kdo dnes přijížděl do Vyškova, tak jako my všichni, tak jsme poznali, že se tady například rekonstruuje průtah Vyškovem, klíčová páteřní silniční komunikace, byly investovány finanční prostředky v oblasti zdravotnictví, do nemocnice teď bude směřovat více než 70 milionů korun i z evropských fondů na další rozšíření nemocnice a zlepšení toho přístrojového vybavení. Investujeme do kapacit sociální péče. V Bučovicích bude Jihomoravský kraj stavět ono jedno z 10 nových zařízení za využití peněz z Evropské investiční banky. Ve Slavkově u Brna jsme pomáhali, když přišly ničivé povodně a díky iniciativě kraje, který ze svého rozpočtu vyčlenil finanční prostředky pro profesionální hasiče, ministerstvo vnitra nezrušilo stanici profesionálních hasičů ve Slavkově. Takže já myslím, že těch praktických věcí, které se povedly za uplynulé 2 roky, už je celá řada a samozřejmě bude Rada Jihomoravského kraje pokračovat v tom, aby přijímala nejenom nepopulární rozhodnutí, jako určitě bude optimalizace středního školství, která se nesetká s pochopením u 100% občanů, starostů a samospráv, ale aby jsme pomáhali rozvoji Vyškovska. A já to vidím nejenom v oblasti silniční infrastruktury, ale především toho, aby tady vznikaly nové příležitosti pro pracovní místa, usazovali se tady dále domácí a zahraniční investoři. Policie České republiky nezaostává v osvětě a prevenci především vůči mládeži. Jedna z akcí, které na jaře pořádá, byla ukázka práce policie určená pro střední školy. Na travnatém hřišti v areálu sportovišť ve Smetanových sadech se sešla slušná sbírka policejní techniky. Studenti se tak mohli seznámit s jejím používáním a s prací policistů vůbec. My tady máme několik stanovišť, jak z dálničního oddělení z Ivanovic na Hané, Ford Mondeo se systémem LUK, který je schopen zaznamenávat odcizená vozidla. Potom tady máme Volkswagen Passat, který taky používá dálniční oddělení Ivanovice na Hané. Z krajského dopravního inspektorátu nám byla poskytnuta motorka, taky s velice dobrou výbavou. Potom tady máme vozidla městské policie, poskytla nám součinnost i městská policie, která tady má jakési stanoviště, kde kolegyně ukazuje výzbroj a výstroj městských policistů, plus odpovídá na
dotazy, co vlastně strážník městské policie, jaké jsou jeho pravomoci a kam už jeho pravomoci nesahají, a zdůrazňuje teda především tu problematiku, že městská policie zasahuje ve městě Vyškově v plus přilehlých městských částích a nemůže, což se někdy stává ožehavým problémem, do těch částí dalších, které jsou vlastně mimo Vyškov, i když třeba ta věc byla v jejich kompetenci. Tato akce je určená k prezentaci policie, k tomu, aby si studenti udělali představu o práci policie. Máme tu i ukázku zbraní policistů, bude potom následovat i ukázka zadržení pachatele, kde si můžou trošku udělat představu o tom, jak to probíhá v reále. Taky tu máme stánek kriminálního technika, kde se dozví něco o práci kriminální policie, konkrétně kriminálního technika, o zajišťování stop a tak dále. 16. června policie České republiky společně s městem Vyškovem a dalšími organizacemi chystá velkou akci na Vyškovském náměstí nazvanou Den s policií. Ráda bych pozvala na tuto akci všechny školy, jak mateřské školky, tak základní školy i střední školy. Bude tam k vidění práce policejních psovodů, práce s policejními psy, zásah proti většímu množství osob. Bude tam i zásah hasičů, jak profesionálních, tak dobrovolných, ukázka první pomocí, ukázky zbraní, dál taky policejní technika, zabezpečení vozidel plus nějaké dárečky. Na akci se také bude podílet Dům dětí a mládeže Vyškov, který přispěje svým tanečním vystoupením, a rovněž Základní umělecká škola z Ivanovic na Hané, která taky předvede kulturní program. Na Vyškovské Masarykovo náměstí dorazil ve čtvrtek 26. května originální londýnský double decker. Turné červeného dvoupatrového autobusu je součástí kampaně Českého olympijského výboru s názvem Žijeme Londýnem. Na tomhle turné objedeme 128 měst napříč celou republikou. V současné chvíli do léta objedeme 25 měst a v každém městě se zdržíme jeden den. V tuhle chvíli máme za sebou 3 návštěvy. První v Brně, druhá byla ve Slavkově u Brna a třetí tady u vás ve Vyškově. Olympijský double decker tovární značky Bristol byl vyroben v roce 1959. Dlouhá léta sloužil v Londýně. Jeho maximální konstrukční rychlost dosahuje 85 km za hodinu. V České republice je registrován jako historické vozidlo na veteránských značkách. Samozřejmě může běžet na silnice, stačí k tomu oprávnění řidičské skupiny E neboli na autobus. Dvoupatrový veterán je vybaven špičkovou multimediální technikou a představuje komplexní informační základnu o všem, co souvisí s českým olympijským týmem a letní olympiádou v Londýně. Ve spodní části máme velkou formátovou obrazovku, kde vlastně probíhají největší historické okamžiky českého sportu. V horním patře máme 8 počítačů, kde si vlastně můžete vyzkoušet, jak jste na tom z historii českého sportu a také jak se třeba dostat do Londýna na olympijské hry v roce 2012. Zájem o návštěvu autobusu je mezi veřejností opravdu velký. Zájem je veliký, chodí nám hlavně děti, my se zaměřujeme na druhý stupeň základních škol od 6. do 7. třídy a zájem je obrovský napříč celou republikou a v současné chvíli si nás objednávají školy z celé republiky. Ve Vyškově můžeme říct, že proběhlo zhruba naším odhadem tak cca 400 dětí ze školy plus samozřejmě náhodní kolem jdoucí. Cílem projektu Žijeme Londýnem je nejen podpořit české reprezentanty na nadcházející olympiádě, ale také motivovat mladou generaci ke sportu a k pravidelnému pohybu. Zpropagovat a dostat do podvědomí malých žáčků a dětí, aby se naučili sportovat, přiblížit jim sport a ukázat jim ikony našeho sportu, aby začali prostě sportovat, aby jsme je dovedli ke sportu. Místní organizace Českého červeného kříže společně s městským úřadem ve Vyškově uspořádala okresní kolo soutěže hlídek mladých zdravotníků. Soutěž se koná jednak ve zdravotní části, to znamená v poskytování první pomoci, a je to vždycky na 5 stanovištích. První stupeň má 5 poranění a druhý stupeň 7 poranění. V testové části je tato soutěž zaměřená na znalosti o Červeném kříži, léčivých bylinách a dopravní soutěži. Jedná se o každoroční aktivitu, která má za účel prohloubit znalosti a zájem dětí o poskytování první pomoci. Soutěže se zúčastnilo 16 hlídek z 11 základních škol. Jsme velice rádi, že paní učitelky v těchto školách se věnují dětem a nezapomínají na tu zdravotní část a na základní znalosti, které dětem je potřeba vštěpovat od malička.
Znalosti se dětem nejlépe vstřebávají pomocí her a soutěží. Na dopravním hřišti, kde se akce konala, bylo na dětech vidět, že je tato soutěž baví. Ti nejlepší mimo věcné ceny získali i možnost postupu. Vítězové této naší okresní soutěže se zúčastňují krajského kola, které se koná letos 8. června, a to ve Zlíně. V sále knihovny Karla Dvořáčka se konala zajímavá přednáška věnovaná české archeologické expedici v Egyptě. Dnešní přednáška se týká především nových objevů naší archeologické expedice v Abusíru, což je hlavní naše lokalita, kde pracujeme v Egyptě. Je to lokalita, která se nachází asi 20 km na jihozápad od Káhiry. Nachází se tam pyramidové komplexy panovníků Staré říše, také jsou tam hrobky kněží a úředníků ze stejné doby a tak pak velké hrobky ze sejskoperské doby. Takže o tom budu mluvit a udělám takový přehled trošičku té historie výzkumu na této lokalitě. Česká expedice má v Egyptě poměrně slušné výsledky a nachází se na jedné z archeologicky nejzajímavějších lokalit. Naše expedice má několik, je poměrně úspěšná, pracujeme na opravdu velmi, velmi prestižní lokalitě a jsme za to rádi, ale mezi ty nejvýznamnější nálezy určitě patří, nebo objevy, tak určitě patří výzkum Ranferfova pyramidového komplexu. To byl panovník, který zemřel poměrně záhy, ale právě díky tomu se tam podařilo najít velký papírový archiv, vlastně třetí nejstarší chrámový archiv vůbec z Egypta vůbec, plus velkou kolekci například soch, kamenných nádob a dalších důležitých nálezů. A dalším takovým významným nálezem je nález nevykradené šachtové hrobky kněze Iufa z doby asi o 2000 let mladší, takže z doby kolem roku 500 před Kristem. Nedávné nepokoje v Egyptě však poznamenaly práci Čechů, a to významně. Jednoduše, co šlo ukrást, tak bylo místními ukradeno. Bohužel ta situace je poměrně špatná. Abusír patří mezi nejvíc postižená místa vůbec lokality v celém Egyptě. Kousek od té lokality se nachází velká vesnice, asi 40 tisícová, takže samozřejmě jasné, že ten tlak tam je velký, byl velký. Na té lokalitě se bylo provedeno jednak asi 200 zlodějských kopů přímo na ploše, plus se zloději dostali do vlastně všech našich výkopových skladů a také do vlastně většiny hrobek. Spousta nálezů naší expedice byla zničena, ukradena. My jsme tam byli v březnu jsme byli v Abusíru a dělali jsme tam vlastně nějakou revizi toho, co je zničeno, co se ztratilo. Poznávací soutěž Turistického informačního centra Opravdu znáš Vyškov pokračuje už třetím kolem. Tentokrát se podíváme do interiéru jedné z významných budov. Poznáte, co je zobrazeno na fotografii z Vyškova, z níž vidíte pouze výřez? Dobře si je prohlédněte a tipněte správnou odpověď. Na soutěžním snímku může být za A pracovna starosty města, za B bývalá synagoga na Masarykově náměstí, za C kaple svaté Anny, možnost D obřadní síň na radnici, nebo E zasedací místnost zastupitelstva na radnici, a nebo F besední dům. Soutěžní formulář pro vaše odpovědi naleznete na stránce www.viskov-mesto.cz. V každém kole soutěže hlasujte pouze jednou. Ve druhém kole, kde mnozí správně odhalili Vyškovský dinopark, se z výhry může radovat Markéta Sedlaříková. Další kolo soutěže startuje v pátek 10. června. Celá soutěž potrvá až do konce září letošního roku. Knihovna Karla Dvořáčka vás zve na tyto akce. Od 1. července až do jeho závěru máte možnost vidět výstavu nazvanou Produkty stromů znovu a jinak. Jedná se o soustružené předměty z dílny Augustina Šoupala ze Lhoty. 7. června v úterý si rozhodně nenechte ujít veselý happening s knížkami, hudbou a divadlem, mažoretkami a žonglérem nazvaný Vyškov čte dětem. Akce se koná před knihovnou od 14 hodin. Zajímavá přednáška na vás čeká v sále knihovny 9. června v 9 hodin. Petr Kučera vás v rámci Akademie 3. věku seznámí s cestou pěšky do Santiago de Compostela. V ten týžden vás od 16 hodin čeká vernisáž výstavy Rodina fotografuje, ve které svá fotografická díla představí Petr Jakubčík a synové. Městské kulturní středisko vás zve na 4. ročník sborového festivalu doktora Antonína Tučapského, konaného ve dnech 10. a 11. června v prostorách besedního domu a hřbitovní kaple. Takzvanými taháky budou jistě zahraniční hosté, jako dívčí sbor Synergy z Malajzie a estonský chlapecký sbor Kalev z Tallinnu. Na všechny koncerty je vstup volný.